Hřebenové převody se používají pro přenos malých a středních výkonů. Umožňují přenos výkonu i na velké vzdálenosti. Osy hnacího a hnaného hřídele jsou většinou rovnoběžné. Umožňují pohon několika hřídelů jedním řemenem. Použití je ve strojírenství, přesné mechanice, lékařské technice a v elektrotechnice. U automobilového motoru se využívá rozvodový ozubený řemen, který od klikové hřídele pohání vačkovou hřídel, čerpadlo mazání, chlazení, ventilátor i alternátor. Výhodou je převod bez prokluzu, malá hmotnost, nesmí se a nemusí se mazat. Nevýhodou je malá bezpečnost a životnost. Řemen má vyrobeno na vnitřní části ozubení, které je stejné i na obvodu řemenic. Nedochází k prokluzu, tlumí rázy, na rozdíl od řetězového převodu. Materiál ozubených řemenů je polyuretanový kaučuk nebo polyamid. Pro zvýšení únosnosti jsou v řemenu zalita ocelová lanka. Tam, kde není převod s prokluzem na překážku, se využívají klínové řemeny, například u okružní pily nebo kompresoru. U těchto převodů se přenáší síla hnací řemenice nahnanou jedním nebo několika klínovými řemeny uspořádanými vedle sebe. Klínový řemen má lichoběžníkový průřez a dosedá na boky drážky řemenice. Skládá se ze tří částí. Z kordových vláken, která přenášejí tažnou sílu, z plyžové vložky, která kordovou část obepíná a dává řemenu potřebnou výšku a tvar, a dále z jednoho nebo dvou textilních obalů, a všechny tyto části jsou dohromady zavulkanizovány. Řemenice mohou být třískově obráběné, z oceli třídy 11, z polyamidu nebo hliníku, dále se odlévají z šedé litiny nebo oceli na odlitky. Další možnost je svařování, lisování z plechu nebo odporové svařování. Všechno je oceli třídy 11. Řemenice mají na obvodu tvar drážky podle druhu řemenu. Tento tvar je normalizovaný. Převody plochými řemeny se používají především u převodů na dlouhé vzdálenosti. Může zde snadno dojít k prokluzu. Obvodová síla se přenáší mezi řemenem a řemenicí třením. Ploché řemeny se používaly pro přenos kroutícího momentu do první poloviny 20. století, pak byly ve většině nahrazeny klínovými řemeny. Materiál řemenů může být kůže, dnes se vyrábějí z textilních materiálů. Věnec řemenice je hladký a řemenice se vyrábějí jako odlitky.